A čo, no ty to máš jako ocas, jako... Ten pejsek vleze všude. Čet, máme návštěvu. Dobrý den. Máme návštěvu, jak se hned podívala do díry, Míša. Na tu díru, to je technický genius. Wow. Flup, ty má dobrý vztah s naším psem. Ne, já ho zbožňuju, miláčku. Ale není to v obou strany. Aha. Možná, když si k němu trošku jako tak přidřebneš. Já si k němu přidřebnu. Nebo si sedneš třeba na židli nebo něco, jak je ti to... Pojď, Berunko. Takhle mě můžeš líp pokousat. Ale jak se dívám na tu díru, tak no. Musím říct, že jste skutečně excentrici. Jo, my jsme jako s tím netroškařili, no my jsme totiž zjistili, že ona tady ta místnost totiž jako není úplně jakože obyvatelná správně. A je krásně obyvatelná. No, ale ne parametrově. Ne. Když jsem krásně vešla, vy jste to vyřešili nádherně. No. Takže my jsme museli prostě jí zapříčit o parkety nahoře. Vy jste to vyřešili nádherně. Karuce, si poradíte ze vším, jo? Nebo já musíme zbudit trošku taky lítost a my streamer si to umíme, že jo? Jo, to je takové, já jsem teďka v zimě, já jsem tak zbuzoval lítost, že jsem šel kolem rybníka a labutě mi házeli chleba. My se omlouváme, že jsme... No dobře, a teď mi vysvětlete, proč máte tu tyčku tak mastnou, víš? My tak jako přijdeme na návštěvu, já si sednu. Ano. A začneme jako jim nadávat, že nemají uklízeny a začneme jim spontánně posílat prohadr. My jsme teďka, jak tady jsme my dva, jako na té kameře, ano. Tak to je jak když jsou třeba jako ty seriál, třeba když Peter Griffin přijde do Simsů. My jsme Peter Griffin v Simsnech. Každopádně kamarádi, já myslím, že tady můžeme přivítat návštěvu z Olomouce. Jo? Flufa a Míšku. My jsme přespolní. Ano. My jsme přespolní, dokonce by se dalo říct, že přes dvojpolní. Jsme jeli přes dvě pole kolem. Mírně nás to tam jakože táhlo do stromu v Olšanech. Aha. Ale nutkání jsme odolali. Zasáhni na to. Já dám jeden telefon tady k vaší postilce telefonu, jo? Tak. Dobrý den. To je nový svět. To je úplně nový, a máš to. To není o síle, to je o uklidu. A já, že Adi podej hadr a on přinese ručník. No, tak, ale to nevadí. To nevadí. To je podobný, ne? Pojď, já to taky. No ale je pravda, že Adam vždycky říkal, že to je hrozný, mě se potí ruce, mě to klouže. A já furt, Adame, vymýšlíš si, doslova mě nic neklouže, já se točím jak frajer. Děcka, my vám strašně děkujeme, že jsme mohli využít jako vaši pohostinnost, kterou jsme si vynutili. Vy už tak tyč máte jak dlouho, že jo? No jasně. A já jsem vždycky prostě měl někde vzadu v hlavě, že to nějak musíme využít. Zdravíme a děkujeme za všechny subibity a dobře. Aspoň kolečku. Ale počkej, ale já jsem si vzal tričko s nápisem a ti prozradíme, že máme prozrad kameru obráceně. No, oni to všechno vědějí, oni ví, že to je celý nepravda. Tady je na návštěvě, já se v podstatě, moje umělecké jméno je Fulf. Přes den jsem Flufem a v noci se přeměním na Fulfa. Moment, ono je to obráceně? Po noci, jo, normálně tady přijdeš zleva, ale seď ve skutečnosti vpravo. No jo? To jeho byla doprt. No ty jsi ale miláček, pojď, to tady takový Berunko. No a takže byste se teda jako... Mám problémy se svíračem, se pojď, ale jakože... Ale do zadku tě nekřav, na to se, sedíš. Ne, já se právě bojím, že tam bude spíš jako řetězová, ne? Víš? Že jako křafne jinam a zadek odpoví. Kruci pysle. Jak mě tady hezky, tak jako... O čo? No ty to máš jako ocas, jako... Já ho schoval. Ten pejsek vleze všude. Je tak jakože napadl... Za to se nehodí. A my jsme jednou... Když se jako říká, jakože se třeba lidi znají v Čechách, se to říká jako na dva podání ruce, že ty znáš někoho, kdo zná někoho a ten už zná úplně kohokoliv. Ano. Že to se jako na dvě. V Americe je to prý 9 podání rukou, jo? No a jak na kolik přejčích čumáků se znají genitálie? My 4 tady na jeden. A když mi máte tu tyč, vy na tom něco děláte? My jsme učili podle YouTube tutoriálu 3 základní cviky. YouTube tutoriál 3 základní. Jo, my jsme si našli nějaký, že pole dance beginners friendly. A začali jsme to zkoušet. A no ale spíš je to jako o tom, to že pustíme hodně muziky a skočíme jako a děláme jako wiii.
Dobře, no já můžu samozřejmě, jestli vy tady mi dáte samý srdíčka do chatu, který uvidí nový nic jiného, tak já Adama naučím svůj signature move. Výborně, jestli ano. Jako, jestli jako chcete. Já samozřejmě tě předu. Já myslím, že ty máš na to ten tu vlohu, že bys to mohl zvládnout. Já ti ukážu. Poslouchaj. Já ti ukážu. To je můj trik, který je můj signature move, samozřejmě, který viděla nejedna mistrně světa. A učil jsem to všude možně po světě. Mm-hmm. Jo? Ten trik je velmi jednoduchý. Ovšem provedení je důležitý. To záleží všechno. A je tohle, já se jenom zeptám, je tohle ten okamžik, kdy tato místnost měla naposledy strop? Ne, dá si tu impertinenci vy. Já si vyloženě vyprošuju tady tuto impertinenci. Já vás teďka... Ještě kabrio. Výborně, my jsme na ně experti. Já vás tady chci obohatit vědomostmi. Pardon, nepřemýšlím. Vědomostmi a to, samozřejmě tento trik se jmenuje MHD. Já jsem si to myslel. A je to trik, který je důležitý dělat na vzdálenost zalomené paže. Předvedu, vezmeš paži, zalomíš. Jo, teď je velmi důležité, lásky plné natočení dlaně směrem k tyči. Uchopový palec, velmi důležitá věc. Ano. Vstyčit dopředu. Ano, a obejmout. Obejmout. Jo, máme. Tak. Trošku rozestup se na asi vzdálenost ramen. Na vzdálenost ramen, svých ramen, svých ramen, pořádku, ať to máš pohodlý. A uvolní koleno, malinko, ať jako cítíš, kdybys byl náhodou nerovné koleje, abys mohl vypružit ten rozdíl. Jo? Teď přichází věc, pro tebe to bude zasadlo větočí než pro mě, bude zatáčka doleva. Já drobně budu krčit paži a budu se tulit k dlani. Aha, oproti tomu, ty budeš paži narovnávat a budeš se mírně od ní odvracet. Jo? Takže zatáčka. Ale pozor, pak v okamžiku, kdy bude konec zatáčky, bude pohyb zcela opačný, který bude blazovaný souhrou našich ladných těl a ta souhra bude ta, co bude lidi bavit. Jedeme po té dlažbě. Ano. A nyní je ta zatáčka. Dobře? A teď se vracíme. Výborně. A pozor, nezapomeň zatáčka. Teď je zatáčka doprava. Jsi naopak. Zatáčka doprava. Výborně, a zpět. Jasně, zase nepřijde. Teď jsme na rovince? A teďka přichází věc, která je velmi solidní. Děkujeme strašně moc. Děkujeme, Filip. Teď přichází věc, kterou to jenom velmi mistři, tohle byl ground zero, na tomhle budeme stavět. A teďka přichází samozřejmě trik opepřený, který se jmenuje revizor. To si vezmeš druhou ruku, kterou běžně máš podél těla. Ano. Jo? A vetkneš ji ke svému srdci a ukážeš lístek. A zase to vrátíš, jo? A pak je zatáčka. Krásný, tak. To byl nádhera. Já si myslím, že to... Mohl bych poprosit o druhý level a co třeba zkusit prudkou brzdu? Prudká brzda je samozřejmě, tam potřebujeme ovšem magnézium. Jestli bych se mohl dostat magnézium, je důležitý používat samozřejmě magnézium v případě, že... Tak daleko jsme se dostali. Ne, to je brzdění, pojď, je ti to škrný. Pořádku. Já ti trošičku dám, jo? Nepřeháněj to, zase nemusíme myslím, být jak... Myslím, že vám ho tady nechám. Nemusíme vypadat jak Pablo Escobar nejlepší, zase nemusíme být se líbílí. Tak. Lížuje. Existují dvě varianty v brždění. Jo? Rád bych ti řekl brněnský způsob a pražský způsob. Jo? Při prudkém brždění ty použiješ nohu, co máš dál od tyče, jo? A musíš koordinovaně ten pohyb. Jo? V okamžiku nárůstu kinetické energie na horní část těla kompenzuješ to vytrčením pokrčeného kolena obrácené nohy, než co je u tyče. Ale že se ztratila ten Předvedu. Dobře. Jo, vidíš? Kompenzuješ. Kompenzuju. Ukaž. Náklon těla kompenzuješ prudkým vytrčením skrčeného kolena vpřed. Přichází teď. Teda, mně se normálně rozehřívají stehna, já to cítím. Je to tak. Pak je ta brněnská, která je takzvaná s asistovaným ohlednutím. Mm-hmm. Tam předpokládáme tu šalinu, že je trošku na to, jo? Ovšem, tam musíš otočit hlavu směrem, kde máš tyč. Jemně, ovšem nesmíš příliš zbrkle.
dát bradu kousek nic a já ti ho předvedu a kdo to, máš k tomu nějaký takový jako catchphrase, víš co? Catchphrase řekneš, předvedu jo, brzdím, vytrčuji otáže, co děláš, f***če? To byl taky catchphrase. To jsem nečekal, to na to se... Já taky ne. Já ho čekám, Diego, že teďka máte nástup. On se podle mě ještě oblíká. Aha. Tak. Počkej, ale to bude. Jsem připraven. Poprosil bych. A cupitej a to je ta very hot position. Tohle jo. Cupitáš. Teď praskne prdelníše. Co největší plocha zadna ty. Já už mám jako vyhodit. A teď se opatrně. To je ono. Ježiš. Jdeš tam a odtlačuj od sebe tu podlahu a měl by si úplně odlepit hlavu. Počkej, jakože takhle? Jo.
Ne, ne, ruce tam nech, ale hlava by měla být volně, neměla bys mít váhu na ní. To je ono. To je ono. To je celý, to je dobrý, ne? Juhu! Boží, no, já ho vysvětlím. To jsem no, já teda nechci nic říkat, ale mám takový pocit, že moje lekce ve finále dostane. Pojď a aspoň tohle. Tak. A já ti pomůžu nahoru. Ale ty to pláneš jistě. Pardon. Co by tady to dělat záda? A jdeme na to? Ne, se pojď lepí záda. Pecka! Dobrý! Úplně nádhera. No, no. To je easy. A proplí špičky krásně, takhle to mám. Nice. Tak z katalogu. Ale to točí o ty knize. Krása. Bada! To bylo easy. Na to. Kamoši, ahoj, mějte se. Co tak dělá? Nevím, fascinuje mě to světlo. A ono to reaguje na zvuky. Vidíš, to je... Zázrak. To je technologie. My teda mažem, my vás nebudeme samozřejmě rušit, děkujeme, že jste nám tady pohostili. My strašně moc děkujeme. Že jsme mohli přijít. My máme jaký tričky trénovat teď za nějakou dobu. A jinak tu stojku můžete dělat jako zádama proti sobě. A můžete si pak nějak zajímavě naskládávat nohy proti sobě do nějakých ornamentů, třeba do Renaultu. Renaultu. Ano, ano, to zkusíme jako dědete. My to s Míšou taky tak doma děláváme, ale chybí tam ta symetrie. Ne, počkej, poslední. Musíme nějak nastavit, jako, ne, uděláme, ať máme jako ty thumbnaily na ty videa. Vy vidíte před nás, jak jako čupně, ty budeš konkista, já budu tady, a vy to někdo vtipněte obrazovku pak. Oni to jako udělají, jo. Že budeš na tyč, víš, musí na tyč. A co mám tam dělat já? Ty jsi krásná, tady pojď sem, buď krásná. Aha. Ano, poklikni a buď krásná. Já budu dělat zase někdy. Dělej tam takový to, protože se to šáhle můžu.